Krásný den, vážení diváci. Já vás dneska vítám u dalšího našeho rozhovoru. A tentokrát je s velmi milým a vzácným hostem, Williamem Poltykovičem. Zdravím, Zdravím vás. Tak děkuju. Jaké to bylo André z pohledu režiséra? Jo, v pořádku. <laughs> Vy natáčíte spoustu velmi zajímavých dokumentů, na, řekl bych, duchovní, spirituální a až, až lidská témata, bych řekl, možná nejvíce lidská, e, tak e, je nějaké z těch témat, které za tu dobu, co natáčíte, e, a my se o nich budeme, doufám, i bavit víc, e, je, které vám jako opravdu přirostlo k srdci? Já těžko něco vyděluji, vždycky se mě ptají, co je jako nejlepší, nejsilnější, nejzajímavější. A tím, jak jako nejsem vyloženě soutěživý typ, tak vlastně moc neporovnávám, neposuzuju. Spíš žiju tím, co se odehrává teď. Tak... Nemám to tak, že bych něco preferoval. Spíš jako se snažím přispět tam, kde ta témata jsou opomíjená, nebo ignorovaná, nebo jsou o nich málo a to je třeba právě ta smrt našeho lidského těla, tak s tím souvisí řada počinů, které jsem udělal. I teď vlastně nově dokončovaný film Smrt jako brána, který by měl mít premiéru v kinech na dušičky, když všechno dobře dopadne. Mm. A skvělý termín. No. <laughs> No tak pojďme možná k tomu úplně poslednímu počinu. Co, co, co chystáte? Jestli se dá něco v předpremiéře ještě pře, to trošku jako o tom říct, něco představit, čeho se to Vždycky týká? Se se říct. Jako prozrazování něčeho. No tak vlastně já jsem před lety udělal seriál Brána smrti a vlastně tím, jak to téma bylo vlastně opomíjené léta, léta těma, tím mainstreamem. A setkal jsem se s lidmi, kteří v tom opravdu něco dokázali a věnují se tomu. Tak byli toho tak plní, že vlastně v tom seriálu ani nebyl prostor všechno předestří. A spousta zajímavých věcí mi jako zůstala. I se začaly objevat lidé se zajímavými zkušenostmi, neobvyklými, pozoruhodnými tak vlastně jsem v tom tématu chtěl pokračovat, nebo jsem si řekl, že to bude určitě důležité a dobré. I v televizi se nejdřív tvářili v České, že by jako bych to mohl pokračovat, ale pak nějak si to zase vlastně rozmysleli. No nicméně jako ten film, celovečerní dokument, bude. Vzniká teda Češce, vzniká dlouho, od roku 2015 vlastně na něm pracuju už ale bude a měla by přinést právě tak jako více optimismu do toho umírání, protože vlastně nejen ty mystické koncepty, které můžeme brát s rezervou, ale i mnohá vědecká pozorování i experimenty prokazují, že ta kontinuita tu je po smrti lidského těla, to znamená kontinuita našeho bytí, o té formě nemusíme mluvit, protože ta je stejně těžko uchopitelná pro nás. A naopak, že většina těch bytostí, která zde ta těla odloží, vstupuje do reality, která je vlastně mnohem zajímavější a lepší. My se tady toho držíme zuby dechty tohoto života, ale vlastně většina z nás, kteří, a tím myslím lidi, kteří vědomě neubližovali svému okolí, tak se dostane do lepšího světa. Jsou o tom četná svědectví a vlastně mezi klasiky se o tom zmínil již Platón, antický filozof, který připodobnil vlastně náš, to naše vnímání světa, jakože my jsme v té jeskyni a vnímáme pouze ty stíny toho pravého světa. A teprve po smrti z té jeskyni výjdeme a uvidíme ten pravý svět tak, jak to je. A ti lidé, kteří právě zažili tu sdílenou smrt, což je fenomén málo známý i mezi odborníky, tam jde o to, že živí lidé, kteří jsou poblíž člověka, který skutečně zemře, tak je jim umožněno sdílet část procesu toho odchodu. A oni právě vnímají, že ta realita, do které vstupuje ten zemřelý, je právě až jakoby rajsky krásná, jo? že vlastně my, my máme tendenci považovat tyto zážitky jako takové snové. Ale oni říkají, že naopak, že my teď žijeme v tom snu, v té nepravé realitě. A teprve, až odložíme ta těla, tak vstupujeme do té pravé reality, která je mnohem, mnohem zajímavější a impozantnější, než to, co známe tady. Hmm. Přemýšlel jste někdy nad tím, proč vy jste řekl mainstream, řekněme nějaká oblast prostě takových těch běžných, normálních mm -hmm. životů lidí. Pro, proč je to téma tak jako odmítáno nebo, nebo zasouváno jako pryč? No, tak já si myslím, že to souvisí i s tím, že ta současná společnost z našich životů zcela vytlačila spiritualitu. Tím myslím takovou tu přirozenou lidskou spiritualitu vlastně dá se říct, že většina lidí ani neví, co to spiritualita je. Když se řekne spiritualita, tak si představí náboženství. Že jo? Maximálně. ale ta náboženství s tou spiritualitou pracují velice účelově, když to řeknu ještě jako... Diplomaticky. Ano. <laughs> Takže vlastně my si běžně neuvědomujeme, že jsme součástí něčeho impozatnějšího než co běžně vnímáme našimi smysly, že jsme, nejsme si vědomi toho přesahu, toho, že společně vytváříme nějakou úžasnou jednotu a nechali jsme si sugerovat tu oddělenost těch bytostí a zaměřit se na své zájmy, maximálně svoji rodinu a tím to končí. Že? A tím právě se stáváme jako velice manipulativními, stáváme se slabšími, bojácnými. A ještě, když se začneme bát smrti, no tak kdo se bojí, se dobře ovládá. Tak jako, když se na to logicky podívám, tak mi z toho nic jiného neleze, než to, že určitým skupinám se to hodí. Když jsme poslušná, manipulativní a bojácná většina lidí, kterou dostanou vždycky tam, kam potřebují. Že kdyby tomu tak nebylo, tak jsme všichni, protože zase zmíním ten mainstream, jo? bylo prokázáno na řadě fyzikálních experimentů, jak v oblasti kvantové fyziky, třeba ty, teď myslím ty velké urychlovače, jako jsou v ve nebo i jinými cestami ve fyzice, že prvotní je vědomí. Že vlastně pozorovatel, vědomí utváří realitu. Že my všichni máme přímý vliv na to, v čem žijeme, čeho jsme součástí. Jako... A nevíme to, že Pořád se považujeme, že všichni se podceňujeme, co já, ty politici nebo nějaký ty mo mocnáři, tam prachatý, ale to tak není. My všichni opravdu utváříme ten svět a je důležité, abychom si to uvědomili, že každý z nás má přímý vliv na to, v čem žije a že tou svojí, byť trošku, ale nezanedbatelnou, to může změnit. Tak jak já se chovám k sobě, jak se chovám k ostatním, co vyzařuju, tak tím. To prostě měním, to okolí sebe i od okolí. No a kde to je tady ta zpráva, že Kdo to ví? ví to jenom pár odborníků a lidí, kteří se to zajímají, ale to už je prokázaný jev. Nicméně pořád tady bují jakoby to materialistická paradigma, že vědomí je vědomí odvozené od hmoty, od mozku a tak dále. Takže ta setrvačnost je veliká a myslím si, že i jako udržovaná právě. <laughs> A v tomhle směru se právě jako, nebo vlastně celá ta moje práce vlastně se odvíjí od toho osvobozování se, jako toho, aby ten duch opravdu i v té hmotě vzlétl a vlastně se rozvinul, rozvinul se k té svobodě a, a k té spolupráci, že jo, taky, aby jsme nevnímali, že u nás ještě je tady to, to že soutěžíme, chceme být lepší než druhý a to sejmout, že? a tak a tady špatný, tak máme do války, to zničíme, že? Ale vlastně ten smysl je, když všichni v té spolupráci, všem se daří, že? To je, to je základ a to, aby jako jsme si uvědomili a zažili to, protože v tom je pak je ta radost velká, že Když vidíme, že všem se daří a <kým> všichni jdou nahoru a prostě jako žijeme si tu v té svobodě. I to, co mě napadá, když jste mluvil o té spiritualitě v nás, že je vlastně zajímavé, jak většinou lidé přicházejí na řbitov, položit třeba květiny k nějakým výročím, a i když říkají, že vlastně vůbec nevěří, tak většina z nich si stejně s tím mrtvým povídá. A já to tak jako pokládám osobně, to je jako i můj jenom jako vhled, že to je vlastně takový jako důkaz o tom, jak vlastně jsme všichni svojí podstatou velmi vlastně spirituální. No určitě, jako všichni v sobě máme všechno, že vlastně, když bych nás připodobnil tomu hologramu, který se rozbije, tak vlastně v každém kousíčku je obsažen celý jeho obraz. Tak my taky jsme hologramem celého toho stvoření, které v té viditelné i v té neprojevené sféře. Takže vlastně čím víc my se vnitřně otevřeme a napojíme se na to, co je v nás, a dáme průchod té přirozenosti, no tak tím ten náš život bude o to přirozenější, bohatší a tvořivější. Takže ano, všechno v sobě máme, ale <coughs> jsme to prostě nechali v sobě řadu věcí jako ze sebe vytlouct. No? To je to. Je to no? Vy jste strávil spoustu času i v jiných částech světa. Hmm? Když bychom se třeba podívali, jak jsme se bavili o té Indii jo, obecně, nebo prostě o téhle té části. Ten přístup k té smrti tam a přístup k té smrti u nás je v mnoha směrech jako rozdílný. Jak vy vnímáte jako ty polohy té smrti v těch dvou jako kdyby světech? A v čem oni, v čem oni dosahují té své jako lehkosti v tom přístupu k té smrti? No tak i tam je ta bolest té ztráty, že To zase jako přece, když vám někdo odejde ze života a víte, že už v té dané konstelaci se s nimi setkáte, tak byť si jsou vědomi toho, že vlastně se setkají v příštím životě a že to pokračuje jen tak, že to neskončí, tak ten smutek tam je taky, ale, ale to vědomí toho, že vlastně ta duše prochází, nebo duše, no tak použiju ten termín, že jste používá, ale nesčetnými jako životy, formami, existencemi, světy, vesmíry a, a že vlastně je to obrovská příležitost, jo? jak začít jakoby znova. Jo, že vlastně samozřejmě člověk si i odchází, tak jako se narodíme jako čistý papír, tak Odcházíme jako nečistý papír, že ten život nás nějakým způsobem formuje a utváří. Jenom je to teďka ta rouška zapomnění, že zapomeneme na to, co bylo předtím. Tak my třeba slavíme narození, to je jako jo. To jsme si tak nějak zvykli. Ale byly to kultury, kde se opravdu slavil i ten odchod. Jo. Tady na Moravě nebo tak v Slovensku byl toho ten kár, kde se ještě lidi sejdou, popijou pojedí a zaspomínají dobrém na toho zesnulého, což je taky hezké. A mělo by to tak být, jako takový rituál rozloučení. Tak tam si vyloženě slavilo to, že, on že se tady ta jeho naplněná ta cesta odložil to tělo a jde dál prostě k nějakému směřování, dejme tomu, v úzovkách vyššímu třeba. Tak z toho měli i radost, jo? že vlastně Protože víme, že tady ten život není lehký, že, jo? že byť i my si tady žijeme jakoby ve srovnání se zbytkem světa nad poměry po materiální stránce třeba. Ale přesto všichni tady že jo, procházíme nějakými zkušenostmi způsobujícími utrpení a zažíváme i tu tíhu té existence. Tak prostě jsou sféry, kde tomu tak není, že jo? takže je to důležité, aby jsme tím prošli. Ty zkušenosti jsou pro nás formující, jsou pro nás důležité, jinak bychom to nebyli. <coughs> tak, ale zase jako v těch jiných sférách je to, je to lepší. Ne? <goh> no, my jsme se bavili o tom, že, že, v té smrti je spoustu vlastně nadsázky a legrace. Protože já, já, moje otázka možná směřuje k tomu, jak se díváte třeba na to, když někdo umírá, někdo zůstává. Jestli vlastně pro ty zůstávající není v tom vlastně velký kus jako možného jako dosažení nějaké moudrosti pro svůj budoucí život. Jo? Že vlastně, když pozorujeme, jakým způsobem to tělo může jako odejít a vlastně končí ten život, je to vlastně velmi dobrá zpráva pro nás, protože my můžeme vlastně měnit ten svůj život na základě těchto třeba zkušeností. Jestli jste se třeba potkal s takovýma jako příběhama, kde tady ta zkušenost někomu, kdo přežil nebo zůstal živý, hmm. tak to vlastně zásadně mě změnilo život. Ale ano, ano. No. Tak ono vlastně všechno, co, jak se zmínil, tu tíhu toho života, ty nepříjemné zkušenosti, všechno to vlastně je pro nás příležitost jako k nějakému přetavení, nějaké transformaci a změně. A ano, i v tom novém filmu to bude, kdy vlastně ti lidé nebyli třeba nějak vůbec spirituálně orientovaní, neměli v tom zkušenosti ani zájem. A přesto třeba uznali, že jim zemřelo děťátko, že vlastně to pro ně byl dar, protože a brali to dokonce i jako projev nepodmíněné lásky toho děťátka, že vlastně to udělalo proto, aby je dostalo právě jinam, aby si uvědomili jiný rozměr života a smrti. Vlastně, a oni to byli schopni pochopit, otevřelo se jim to, byť to sami nečekali. Sam, samozřejmě byla velká bolest, která je, která je pořád velká bolest z té ztráty. Nicméně jsou jako vděční tomu, že, že vlastně se to stalo, protože jejich životy by se nevzměnily. Takhle mi to řekli. Jenom díky té silné události byli schopni nazírat život a pohledem, který je obohatil. Když prožíváte tyhle ty příběhy a natáčíte o nich, jak se, pokud se to tak dá vůbec vyjádřit, jak, jak se to dotýká vašeho třeba osobního života? Jest, jakým způsobem to vy zpracováváte, ty příběhy? Tak já točím o tom, co mě zajímá a co si myslím, že je důležité a co právě může přinést tu inspiraci těm druhým nebo i mně. A z toho důvodu vlastně je to pro mě takové potvrzení na té cestě, že je to dobrý směr, kudy jsem se vydal. Panuje i v těchto těch tématech klasická režisérská příprava? Nějaký záměr, sepisování, scénář, Bůh ví, co tam ještě všechno děláte? No, tak ano, tak je to různé. No. Konkrétně třeba ten film o smrti, tak na tam třeba byl scénář a byly tam připravené věci, některé, ale samozřejmě jako nevím přesně, co mi ten člověk řekne, nebo nebo tedy, když odbočím, když jsem měl poprvé do Amazonie za šamany, tak taky se nevěděl, co mi tam čeká, protože nemám ten rozpočet takový, abych jako u některých západních produkcí jel nejdřív na takzvanou oblídku, bylo no, super. <laughs> Jednou se mi to přihodilo v životě, to bylo jako opravdu se tak to se mi přihodilo. Když jsme do Tibetu na oblídku, ale <laughs> to byla výjimka. Takže vlastně, ano, je důležité mít ten záměr, který si nějak zachovám, protože jinak by ten film se rozvřednul do tisíce jiných vrstev nebo i témat. Ale tak já, to nevadí, já jsem člověk, který je, jako, je zvyklý se adaptovat, je, jako, je, připravený na jako improvizaci. Tak je to i dobře, když se ty věci vyvíjí a mění a naopak překvapí člověka něčím novým. Třeba když doplním tu Amazonii, tak tam mi to překvapilo, že vlastně jak často se tam setkával s pozorováním těch UFO a mimozemské bytostí, jak mi ty šamani vyprávěli, že tě učí. No tak to jsem třeba nečekal, takové téma, ale když jsem to viděl, tak jsem říkal, že ano, tak o tom uděláme velký film, to je jasné. <laughs> Takže vznikl i další film. Že tam se setkávají jako velmi často s těmito jevy. Ano. A ne, ne, šamaň, prostě vesničané, prostě mi říkali, že tady denně vidíme, my tam máme jako v kyně, tady se na lavičku a vidíme ty světla, popíme tady a díváme se na to a, čekáme, že někdo přijde a vysvětlí nám to, že jo. Hmm. A ono nic, ne? <laughs> No zatím ne, teď už se to jako trošku mění. No. Hmm. A když na, natáčíte tyhle témata, já bych řekl, že jsou v určitém pohledu jako velmi specifická, jo? vnímáte vy třeba, že o ně roste zájem, a teď nejenom z pohledu diváků, ale třeba i z pohledu těch produkcí, jestli jako chtějí natáčet tyhle ty témata víc, nebo jestli to tak jako nějak běží pořád stejně? No, takhle, z pohledu diváků ten zájem, bych řekl, narůstá. I se to hodně mění, že můžu vlastně zhodnotit třeba českou společnost a to robu, co v ní působím jako dospělý jedinec a režisér, tak se to hodně změnilo, jako co se týče zájmu, kvantitativně i kvalitativně. Ale co se týče jakoby, to těch mainstreamových médií, tam to vidím opačnou tendenci. Hmm. To znamená, jako vnímáte, že vlastně o to zájem není anebo dokonce cíleně jako potlačujeme ano, se? Tak. A proč proč se to teda vlastně jako děje? To Mě to opravdu jako zajímá. Souvisí to s tím, co Pajtom. jsem se zmínil. Ta média někomu slouží, že jo. To si řekněme na To znamená, téma smrti je, je lépe ho neobjasňovat v celé své šíři a nechat no ho… No takhle, tam jde o to, jak jsem říkal, že vlastně se stáváme svobodnějšími. Hmm jako kdo se přestane bát smrti, vlastně není manipulovatelný, není vydíratelný. No a tak chcete takového člověka, když máte potřebu zmáknout lidi k obrazu svému? A chtěl jsem říct chci A ještě naservírovat jednu, jedinou pravdu, jako dneska, když se všechny i každý jiný názor je označován jako dezinformace a tak dále, no tak je to je Kde to jsme, že jo? jsem říct, ještě tady je pořád hypotéka, jako strašák. Jasně, no, ale tak. <laughs> ne, to berte jak protože... berte jako berte jako. Kuchy. Ne, jsem vlastně, vlastně, vlastně no. to trošku celé ale... ale... Jako ta manipulace s lidmi je obrovská. Jako. To ani nedokážeme dohlédnout, jak moc jsme zmáklí, jako, jo. po všech stránkách. Hmm. A nejrůznějšími prostředky, o kterých ani netušíme. Nedávno vyšel takový článek o tom, že Evropská unie se teda rozhodla, po asi zjištění různých jako rozvojových mechanismů, jak se rozvíjí umělá inteligence zásadně, že ji bude teda velmi významně regulovat, mm -hmm. protože mám pocit, že zrovna na té manipulaci, speciálně v asi sociálních sítích a vůbec v médiích tohoto typu, tak tam si myslím, že se umělá inteligence podílí významně na té mechanizaci. Tak sociální sítě byly vytvořeny s tímto účelem, že manipulovat zímat ta umělá inteligence už jenom jako se v tom veze. Tak by to nemuseli dělat ruce. <laughs> <laughs> Takže pokud by to chtěl nějaké změny, tak by chtěl daleko razatnější. Hmm. Je něco, co v této chvíli, třeba jak žijete teď, jak, že, že jako nějaké téma, jako které chystáte teprve v sobě, myslím tím, jako že říkáte, aha, nějak zhraju do nějakého, nebo vstupuju do, ně, do něčeho, čeká mě nějaké nové téma, které, do kterého teprve já jako člověk vstoupím. Je něco, co je takového jako v pozadí? No tak já spíš jako... Ta témata se objevují tím, co ten život přináší. Jako já jsem jako, jako otevřený tomu, co se děje kolem. A vždycky to tak jde jakoby samo v vozovkách. Se vynořují ta témata, nebo i pak je ta možnost té realizace. A je to daný tím nasměrováním, který jsem už zmínil, proč to dělám. Tak co přijde, to přijde. No. Já teď jako... mám rozdělaných několik projektů velkých, které budu určitě dokončovat, tak dva, možná tři roky ještě. Tak uvidíme, co přijde. No. Hmm. Mimochodem, tak jak působíte, jste, velmi jako klidný, distingovaný muž. nebije se to někdy s režisérstvím jako ve smyslu, že jsme si o tom chviličku jako jenom tak jako lehce jako povídali, jestli se to nebije, jestli někdy nepotřebujete na place nějak jako říznout do scény, pořádně srovnat lidi? Já vím, že v dokumentu to asi ještě trošku jinak. Ano, je, to, to pravda, ale tak taky, že občas točím ateliéru. Ale... Prostě zatím jsem měl to štěstí, že ti lidé nebylo třeba zvolit nějakou polohu, <laughs> jako rázného, vzteklého režiséra, což by to vůbec není vlastní. Ale většinou je to opravdu tak, že to čem sám. No. Někdy, někdy s kameramanem, ale právě na těch cestách, tím, že na ty filmy není dost prostředků, tak tak si dělám všechno sám mm -hmm. a to je taky vlastně moje nezávislost a svoboda, že nemusím čekat, jestli někdo má čas těch chlubu, jestli se mnou chce jednat dva měsíce do pralesa nebo ne, že To mi neříkejte, že nikdo není, kdo by chtěl jednat dva měsíce do pralesa. Jo, tak třeba by se našli, ale jako zase... Je to asi určitá i svoboda vaše? Jo, je to no, tak, takhle, když jako to točí někdo jiný, tak já se samozřejmě víc můžu soustředit na tu reži. Všechno to je něco za něco, jo? ale zase přece ten malý tým v těchto tématech má taky něco do sebe. Že, jako, že má malou kamerku, jo? že ne, ne, nepůsobí to moc rušivě, jako jo, když jsem při těch obradech nebo točím nějaké niterné věci, tak je to lepší než nějaká okázalá technika a okázalý tým. No a když jsme ještě u té techniky, jenom tak, jak se po těch letech všech jako vyvíjí ta a, a technika, s tím kamarádíte je úplně skvělé, nebo, nebo máte nějaké osvědčené svoje stroje, které nedáte z ruky nějakou techniku? No, ty stroje musí tak... měnit, protože se mění ty technologie, takže já bych s tou kamerou třeba vydržel, ale už nevyhovuje těm normám které vyžadují třeba ty televize nebo kina, tak tak musím to inovovat, no. Když jste mluvil o těch, o těch lidech, že to téma právě naopak, ty vaše témata mezi lidma, jako kdyby vzrůstá ten zájem, co je, co je to, co, co myslíte, že je ta esence toho, co je přitahuje? Vůbec to, že to někdo otvírá, nebo je tam něco ještě specifického? No tak je to jejich potřeba, že jo, protože právě tím, že my máme, nebo no že jsme zabezpečení po té materiální stránce většinou, nemáme nouzy, nedostatky, nemusíme řešit, jestli zítra budeme mít co jíst nebo kde přespat, tak vlastně potom v určitý moment se začne zajímat o něco víc, jako jo, řada těch podnikatelů, těch korporátních manažerů a to, tak taky najednou začne pátrat, jestli není něco víc, jo? No, už z toho maxima, co už jako, tak já nevím, můžeme mít 100 milionů nebo 200 milionů. Takže je to taková ta přirozená potřeba, takže takový vlastně přirozený proces jída, no, zažít něco hlubšího, právě pochopit ten přesah, člověk si pak uvědomí, že ten není jenom nějakou tou mechanickou loutkou v nějakém běhu, kde má nějakou, dejme tomu určitou svobodu. Ale že ten život je mnohem prostě než a zajímavější. A že jeho poznávání je úžasný proces. No, I poznávání našich možností, jo. že byť žijeme v těle, které má nějakou omezenou kapacitu, tak zrovna tak ji můžeme i překonávat že je velice zajímavým způsobem. A to je právě taky věc, které došla ta věda, speciálně ta kvantová fyzika, že vlastně celý svět je nějakým způsobem virtuální. Takže možné je všechno. Je to otázka jenom vstupu do programu, že jo? Je pravda, že teď ti fyzici obecně, vy jste mluvil o CERNu, já, já rád si čtu ty zprávy právě těch fyziků, kteří sem tam něco pustí, nebo ti, co jsou navrženi třeba na Nobelovy ceny, tak je pravda, že tyhle ty témata o, o, vůbec vesmíru, o jeho živosti, neživosti, jestli to živá bytost, neživá, že se tyhle ty témata objevují už i, tak, už i, tady. Takže myslím, že fyzici jsou velmi pokročile duchovní, <laughs> bych zkonce, dokonce zmínil. Tak ono mi nic zbyde. Pokus jsou o tom trošku otevření, ano. Zdám taky fyziky, který, kteří to nechtějí přijmout, že jo který, jak se začne vymykat z jejich konceptu, který by museli přetvořit, zbořit, tak to nechtějí. Zažil jsem takové věce taky. Ale ti, co opravdu jsou otevření tomu poznání a jsou schopni přijmout něco zcela nového, tak tam vlastně to prolínání s tím mysticismem je naprosto přirozené. Já když vás takhle poslouchám, tak přemýšlím nad jednou věcí. Když vlastně natáčíte, máte takhle jako hluboké témata, zároveň píšete, nějaké knihy. Kde na to berete jako čas? Jak se to, protože já si představuju, že když někam vyrazíte a někam jedete natáčet a teď jako popisujete, tak jak jste to říkal, že vlastně nevíte, co vám ten člověk řekne, jak dlouho to bude trvat. Vlastně ten dokument přece jenom je o, hodně o emocích, o, o vlastně surovém reálném životě, z to popisu dobře. Tak, tak vlastně se to jako časově může to být i náročné, jak, jak to vlastně všechno skloubíte dohromady. No, tak je to moje práce, že jo? <laughs> jako chodili do práce, do no, já točím filmy, no. To je dobrá odpověď. <laughs> Přemýšlím nad tím, protože vlastně, jak člověkovi asi není úplně neznám to prostředí těch filmů, tak je to takové jako pro nás jako lehké mistérium, jo? Si vlastně představujeme, jak se to vlastně tvoří, jak to vlastně vzniká. A možná zajímavá věc, jenom když už jsme u té techniky natáčení takového dokumentu, kolik času se stráví sbíráním materiálu a kolik času potom se stráví dáváním toho finále opravdu třeba ve studiu, kdy to, kdy to finalizujete, stříháte. A vlastně zabýváte se, že z toho materiálu asi dokážete potom vystříhat i třeba trošku jiný příběh nebo jako mírně jiný. Je, jaký je tam ten poměr mezi tím? Jestli vůbec nějaký je? No je proměnlivý, není to taky pevně dané, to záleží na tématu, kolik se toho natočí taky. Právě někdy z toho materiálu vznikne třeba i více do projektu, tak jdou z té cesty jedné. No je to různé, no. tak já tím, že... Tak na těch cestách bývám tak od těch dvou týdnů, do těch dvou měsíců, dejme tomu. A to stříhání je vlastně podobně. Když to bylo pro českou televizi, tak tam na ten hodinový film vlastně byly necelé dva týdny. <laughs> tak, tak, ale když to stříhám nezávislé produkci, tak to děláme třeba i měsíce. Ale jako. já chodím připravený do té střížně, že už vím, co tam chci mít, ale a ten čas je i dobrý v tom, že to nechává někdy jako dozrát a před, když to ještě jako dolaďuje to téma, tak vznikají ty filmy v takovém dalším horizontu i z hlediska finančního, protože vlastně, jak jsem říkal, ta veřejnoprávní televize tomu moc není vstřícná tak hledám spíš to financování v těch soukromých zdrojích. Ne? Když jsme teda u toho, tak jenom ještě zmíním k té smrti. Jak jste popisoval vůbec ta, tu reakci té společnosti a vůbec třeba i té mainstreamové společnosti? Já mám jako, jako osobní zkušenost, kdy pohřebák, co, co byl u nás teda doma, tak říkal, že tak, jak jsem to jako udělal, je jako nádherné, že tam bylo dlouhé loučení a dlouhé všechno. A já mu říkám, jak to myslíte, jak, jak se to dělá jinak? A on říkal, no to byste se divil. Běžně se to dělá jako ideálně, aby to vůbec nikdo neviděl, děti, aby to neviděli, okamžitě rychle z baráku, všechno jako vlastně utlumit. A on říkal, to, tohle vaše. Je vlastně jako úplně výjimečné z pohledu toho, jak, jakým jako přístupem k tomu jdete. Jenom jsem, teď jsem si na to vlastně vzpomněl, jak jste to popisoval, že asi je to opravdu hluboko v té společnosti, zkusit to vytěsnit. A přitom je to tak moc přítomná, ta smrt vlastně v životě nás všech. No, tak je to, jak říkají Japonci, vyvrcholení života. Teda, My jsme je. z toho udělali podivný konec, že jo o kterým ano, zastrčit, nedělat. Ale ve skutečnosti to je opravdu vyvrcholení života. V tom těle. Ano, v tom těle, v tom daném úseku. Ano. A dřív to tak bylo těch vesnicí, že ten zemřelý byl v té rakvi a všichni se s ním loučili, že jo? Všechny generace. Takže to, co jste udělal doma, byla, byla přirozená věc, která ještě před pár desítkami let byla běžnou součástí našeho života. No, mi to jenom jako přišlo, že to je vlastně zajímavé to, co popisujete, že si někdy člověk neuvědomí, jak daleko jsme vlastně došli, až, až jsme to jako opravdu takhle potlačili a přitom možná to je ten důvod, proč, jak popisujete, že lidi o to mají zájem, o to téma a že jich přibývá. Protože vlastně potřebují asi s někým normálně mluvit o tom, že oni mají taky ten zážitek, taky tu zkušenost a potřebují se možná jenom podělit. Ano, je to, je to, normální, jak říkáte. Jo. A to, co se děje teď, je nenormální. Normální je normální se rozloučit, jo. Udělat ten, i ten rituál rozloučení a vlastně přijmout to a ne dělat, že nic není, jo. Hmm. že žijeme a najednou prostě ten člověk zmizí, no tak umřel, že jo. Někde za plentou nebo prostě rychle ho odvezli, to bylo a hned z baráku. Takhle to popisoval mimochodem, no, to běžná, vidíte, běžná, běžná, praxe, říkal. No a to je právě to, co je bohužel to smutné, že, že, vlastně jsme nepřijali tu smrt, děláme jakoby nic, že Že to je to vlastně ta jediná jistota našeho života. No. <laughs> Jestli my nevytěsňujeme těch, tu smrt těch blízkých proto, že se tak jako mohutně bojíme té svojí vlastní smrtelnosti. Prostě to setkání s tou smrtí těch druhých nám jako zviditelňuje, že my jsme na tom stejně. Mm, ano, je to pro vás a ne Proto mě fascinuje to, co jste vyprávěl o těch jiných kulturách, jak vlastně ty přístupy jsou jako diametrálně odlišné a, a potřebujeme to nějakým způsobem asi dostat zpátky i do naší kultury tady, zvědomit si to, že to je, že to je v pořádku. No prospělo by to všem. <laughs> Otázka, jak to uděláme? Kromě teda toho těch vašich počinů, bože, ty jsou jako úžasné v tomhle směru. No, jako my jsme se taky v rámci toho nechali vehnat do situace, kdy jakoby nemáme na nic čas. Že? Nemáme čas na sebe navzájem, na své blízké. A nemáme vůbec třeba čas se zamyslet vůbec nad životem. Nad svým životem, nad svým konáním. A to je velice důležité se umět zastavit a zhodnotit, co, co, dělám, jestli to je v pořádku. Jestli opravdu ten můj život je k radosti mé i radosti v okolí. Jo. Nad tím se umět zamyslet a potom se rozhodnout udělat kroky, které by k tomu vedly, jestliže ten život nesplňuje kritéria té radosti a toho naplnění, tak vždycky jako to můžu změnit. Že jo. A my žijeme velice nepřirozeným způsobem v mnoha, mnoha, aspektech současnosti. Takže těch důvodů, proč změnit styl, je celá řada. Smrt je jedním z nich, ale je esenciální, to rozhodně. Hmm. Vlastně nevím, jestli po těchto slovech, co jste teď pronesl, si má ještě jako vůbec jako po smysl jako pokračovat. Myslím v rozhovoru, protože to bylo hluboké. Já, já moc děkuji za všechny to, co jste říkal. Co má člověk jako vy s těmito tématy, takhle jako v takovém nastavení života, za koníčky? Jestli má ještě nějaké jiné koníčky než jeho práce? No tak, jak se říkal, je to časově přece jenom náročné, takže <laughs> na nějaké koníčky už nemám čas. No. Vůbec žádné? No tak jako, jako dítě jsem třeba sbíral známky a takové, mm. tak to už, no, to, to nic takového není. No, ale tak samozřejmě jako, nevím, jestli se zdá nazvat koníčkem, ale hrát, že chodit do přírody, rád si poslechnout dobrou hudbu, film se pustit, tak to patří k životu, že to nejsou, Nedá se že by to byl koníček, no. Ale i to, i to vlastně ten, to bych taky jako ještě mohl říct, že vlastně jen taková procházka do přírody, vyrazit si, se v lese pravidelně, je nejenom teda zdraví prospěšné, ale taky to otvírá člověka prostě jiným rozměrům a jinému vnímání toho svého bytí tady. No, myslím, že to, co jste říkal ohledně toho, že nemáme na nic čas, že je to, že to je možná součást celého toho principu, jak vlastně vydělujeme tu smrt z těch našich životů. Že my nemáme vlastně čas ani na, ani na tu smrt. A vlastně, jako kdyby ta společnost celá se tak jako zrychlila virtuálně, že vlastně nás jako žene k tomu jako nepřemýšlet, neuvažovat, nezastavit se. A, a, ta příroda je možná opravdu jako způsob, kde vám to ale nezbývá nic jiného. Tam, tam to no tam nějak, vás vrací k sobě, k tomu tam, co ano, jsem tam říkal. to nějak jako neurychlíte, to, hmm. to, jsem chtěl říct. Jo. Tohle bychom nemohli říkat akorát těm indiánům v Amazonii, ti jsou v té přírodě pořád. No tak právě. Já, protože jsem je zažil, tak to taky říkám. Hmm. My se možná divili, jak vypadá e, představa našeho západního způsobu života v plném městě. Ale ani nedivili. Oni ví, jak to dopadá, proto se schovávají <laughs> a nechtějí být. E, ty dekontaktovaný kmeny ví o té západní civilizaci, ale záběry se před ní schovávají. <laughs> to je zajímavé. No, co vás čeká v následujících měsících? Ve, ve vašem případě v letech? Mm -hmm. Jak jste no. říkal, že některé projekty jsou delší, některé kratší. Tak, tak co, vás, co vás čeká? Co, co můžete prozradit? No tak možná už za měsíc tak nějak vyrazím do himaláje. Super. Že mám roztočený film o těch himalajských orákulích. To jsou místní věžci, léčitelé. Lidé, do kterých vstoupí nějaká spirituální bytost a oni vlastně půjčí to tělo té bytosti, která skrze ně promluvá a léčí lidi, pomáhá jim. I zbavuje zlých sil, dělá takzvaný ten exorcismus. Tak to je velice i vizuálně velice krásné subjektivní téma. Už máme moc pěkné věci, máme točené. Silné. A tam je třeba i hezký jako rozhovor s tibetským státním věžcem, že tibetská vláda je možná jediná, její součástí je státní věžtec. A kdykoliv se má udělat nějaké opravdu důležité rozhodnutí, tak vždy se přihledne k tomu, co řekne státní věžtec. A jak si povídáme o tom státním věžci, jo, což je teda funkce k nezaplacení, tak, tak jsme tady vytáhli vaši knihu, která vlastně o tom státním věžci tady jako Hovoří. Tak jenom jsme to tady otevřeli. Nevím, jestli to je dobře vidět na kameru. A to je teda i slušný úbor, co ten člověk má na sobě. Kolik, kolik, kolik že jste říkal, že to váží? No nějak kolem 100 kilo. 100 kilo. A tak s tím běhá. To je na, na další straně to bylo. Ne? Jo, tak. vám to ještě tak předám, jsem to... Tady to. Zavřel. Jo, tady to je. Tak ještě ukážeme takovouhle fotku z knihy. Tak se 100 kilovou čepicí takhle běhá. Co celý to má. Ce celé to má 100 kilo. Je to věštěcký zrcadlo, má na sobě, že to... A já jsem s ním právě moc hezký rozhovor už dvakrát. A on právě řekl, že to orákulum, které do něj vstupuje, že se zatím nikdy nezmílilo. Tak to asi stojí za to přihlédnout k tomu, co řekne. <laughs> mě jenom napadlo, jak jste to tom mluvil, tak mě napadlo, kdyby v České republice jsme zavedli do vlády vlastně jeden rezort státní věžtec, kdo by ho tak asi dělal. Ale vynechme tohle téma, nechme to být. <laughs> ne, jako to je... Tak, tak to bude, tak to budou... Není tak... vláda jako vláda, takhle. Jo, jo, souhlas to znamená, to, to je tohle. Tam, tam, teda ještě poletíte a ještě dotáčíte? Ano, chci to dotočit, že v loni se to nějak nepodařilo dotočit, protože byly nějaké u nás doma nějaké v rodině státou věci, které se musel u toho být. A, ale zároveň zase se tam otevřelo ještě další krásná témata se otevřelo v tom Ladaku, kde jsem byl. Protože jsem se tam blíže s kamarádi s jedním s Rimpočem, významným Lamou, s kterým jsem už natáčel poprvé, když jsem dělal film o tantře. Mm -hmm. Tak teď jsem ho šel pozdravit, ale natočili jsme znova i krásnou jeho výpověď do těch orákulí. A on mi nabídl, že bychom mohli udělat film o těch, o těch podivuhodných zvláštních schopnostech těch tibetských mistrů, takových těch až jakoby nadpřirozených. To je jedna věc. A druhá věc, protože oni jsou cvičení v přenosu vědomí, to znamená, že oni si pamatují všechny ty minulé životy, že by se mohli nahlédnout i do té karmy, do dramaturgie karmy a vlastně do linie těch životů, jak funguje to převtělování, co je jeho smyslem, jak se střídají ty role, ty různé vzájemné vztahy a tak. A ty zrovna tam mají malého chlapečka, který ho našli jako významného přestělence, který tam je v jedné té linie. Takže to si myslím, že je taky hezké téma, takové silné. Tak když mi to nabídl, bylo by škoda to prostě nechat ledem. tak to, to je takové, to, to, je tak vlastně i na, možná na, nejenom na pár měsíců, spíš na pár let možná. No, rozrůstá, téma, se rozrůstá se to. Rozrůstá se to. To znamená, že máme se na co těšit. No, já doufám, já se na to těším a doufám, že teda časem je diváci. No. No, to, to, co jste teď říkal, tak já se na to těším, jako kdyby moc, protože e, zrovna ty, ty témata mám, mám pocit, že budou rezonovat i v jiných lidech. Ve mně teda rezonou hodně to, co, co jste teď říkal. A e, co nějaké psaní? Musíme se o vás všechno dneska prostě dovědět. se mm -hmm. nedá nic dělat. Jestli třeba něco píšete? Ne, to píšu, no... no, takhle. Připra připravuju, že máme, to jsem nezmínil, ale vlastně jakoby dlouhodobě točím film o šamanismu, už 12 let řekněme po světě, kde je ta linie nepřerušená, vlastně hodně společně s Rudou Švaříčkem z britské cestovky. Spolu cestujeme po všakých bizarních destinacích i a tam počítáme, že by teda byla i kniha, jako hodně s fotkami právě která by zachytila ten šamanismus právě jako takovou nenáboženskou spiritualitu, tu přirozenou spiritualitu, která se v nás vynořuje, nebo kterou můžeme rozvinout. Právě v souladu vnímáním toho toho sebe jako součást nějakého širšího celku. No si myslím, o těch orákulích, možná by to byla na knihu, uvidíme. No. <laughs> Je toho dost. Já jsem moc rád, že jsme se dneska mohli takhle potkat. Já no děkuji za pozvání. Protože to, co všechno děláte, je to upřímně řečeno, já to vnímám jako velmi hluboké. A, a jsem moc rád, že zrovna tyhle témata jako otvíráte. Protože mám pocit, že speciálně ta smrt jako taková, to je, to je něco, co si spousta z nás potřebuje ideálně za život a vyřešit, aby se nám žilo líp. A za to vám moc děkuji za všechny diváky a přeju hodně zdraví, spokojenosti a na těch cestách hodně bezpečí, tak aby se, se vždycky správně, tak jak budete chtít, vrátil. No to jste milý, děkuji. A... Ale vám taky, ať se všechno daří. No, a... Děkuji a, a za všechny diváky přeju prostě hodně štěstí. Za všechny diváky? Za všechny diváky a za všechny diváky. No tak jo, děkuji. No, děkujeme.